jméno Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen. Amen. Milost našeho Pána Ježíše Krista, láska Boží a společenství Svatého Ducha, ať je s vámi se všemi. I s tebou. Tak vás všechny moc srdečně zdravím od nás ze Salesiánského střediska, z kaple Salesiánského střediska, které patří do farnosti Salesiánské farnosti Plzeň Lobzi. Tak vy domácí to víte, to je především informace pro vás přespolní, kteří jste si nás naladili v tomto přímém přenosu a jste takhle s námi duchovně propojení, ale i skrze ten obraz. Především pro vás malé vysvětlení, nemám na puse roušku, jsme tady spolu se spolubratry Salesiány, se kterými vlastně tvoříme jednu domácnost. Tak doma roušky nenosíme. Tak to je jenom na vysvětlenou, taky připomenutí toho, že jsme v té složité situaci. Jasně, nemusím to připomínat, že určitě to na nás různými způsoby doléhá. Je to složité. Slavíme společně květnou neděli, vstupujeme do svatého týdne bezprostřední přípravy na Velikonoce. Už jsme v tom, už nás to strhává, ten proud. A tak chceme si dnes obzvlášť uvědomit, že Ježíš Kristus je skutečně náš král, kterého vítali tenkrát před 2000 lety ty davy, ty zástupy, těmi ratolestmi a tím křikem, voláním, chvalospěvem, když tam přijížděl na tom oslátku. I my se k ním chceme připojit. I my chceme vyznat, že Ježíš je náš král, náš pán, nejenom náš, že je králem, pánem všech věků, celého vesmíru, že on o nás ví o té situaci, on to drží pevně v rukou, je to pevně v jeho rukou. Chceme mu dnes pamatovat na všechny ty, na které obzvlášť ta situace nějak tíživě doléhá, ať jsou to ti, kteří jsou v první linii, kteří se nasazují, zdravotníci, policisté, vojáci, záchranáři a tak dále, nebo i na ty, kteří jsou nemocní, kteří třeba bojují o život. Zvlášť třeba chceme pamatovat i na našeho spolubratra biskupa Karla Herbsta, který je ve velmi vážném stavu, ale taky na spousty těch, kteří třeba přicházejí o živobytí, o živnost, jsou ve velmi složitých situacích. Na ně, na všechny chceme pamatovat. Je všechny chceme svěřit našemu pánu. Teď požehnám tyhle ty ratolesti. Ještě se mi podařilo včera v přírodě najít čerstvé kočičky. Požehnám je a bude to symbolem toho, že i my se přidáváme k těm, kteří vyznávají Krista za toho krále, který přichází, aby vládl našim životům, vládl dějinám. Požehnej, Bože, tyto ratolesti a požehnej také nás, ať s radostí jdeme za svým králem Kristem a jednou ať s ním vystoupíme do věčného Jeruzaléma, neboť on s tebou žije a kraluje na věky věků. Amen. Modleme se. Všemohoucí věčný Bože, ty jsi nám poslal svého syna, stal se člověkem, ponížil se a byl poslušný až k smrti kříže. Dej, ať také my za všech okolností konáme tvou vůli, abychom tvého syna následovali a měli účast na jeho vzkříšení, neboť on s tebou v jednotě Ducha Svatého žije a kraluje po všechny věky věků. Amen. Amen. Čtení z knihy proroka Izajáše.
Pán Hospodin mi dal jazyk učedníka, abych uměl znaveného poučovat utěšujícím slovem. Každého rána mi probouzí sluch, abych ho poslouchal, jak je povinnost učedníků. Pán Hospodin mi otevřel ucho a já se nezdráhal, necouvl naspět. Svá záda jsem vydal těm, kteří mě byli, své líce těm, kteří rvali můj vous. Svou tvář jsem neskryl před hanou a slinou. Pán Hospodin mi však pomáhá, nebudu tedy potupen. Proto dávám stvrdnout své tváři v křemen a vím, že nebudu zahanben. Slyšeli jsme slovo Boží. Bože můj, Bože můj, proč jsi mě opustil? Bože můj, Bože můj, proč jsi mě opustil? Posmívají se mi všichni, kdo mě vidí, šklebírty pokyvují hlavou. Spoléhal na Hospodina, ať ho vysvobodí, má-li ho rád, ať ho zachrání. Bože můj, Bože můj, proč jsi mě opustil? Obkličuje mě smečka psů, tlupa zlosinů mě svíhýrá. Ruce i nohy mi probodly, mohu všechny své kosti spočítat. Bože můj, proč jsi mě opustil? Dělí se o můj oděv, o můj šat losují. Ty však, Hospodine, nestůj daleko, má sílo, pospěš mi na pomoc. Bože můj, proč jsi mě opustil? Budu vyprávět svým bratřím o tvém jménu, uprostřed shromáždění budu tě chválit. Kdo se bojíte Hospodina, chvalte ho, slavte ho všichni z Jakubova potomstva. Bože můj, proč jsi mě opustil? Čtení z listu svatého apoštola Pavla Filipanům. Kristus Ježíš, ačkoliv má božskou přirozenost, nic nelpěl na tom, že je rovný Bohu, ale sám sebe se zřekl. Vzal na sebe přirozenost služebníka a stal se jako jeden z lidí. Navenek byl jako každý jiný člověk. Ponížil se a byl poslušný až k smrti, a to k smrti na kříži. Proto ho také Bůh povýšil a dal mu jméno nad každé jiné jméno. Takže při Ježíšově jménu musí pokleknout každé koleno na nebi, na zemi i v podsvětí a každý jazyk musí k slávě Boha Otce vyznat, Ježíš Kristus je Pán. Slyšeli jsme slovo Boží. Bohu díky. Sleep.
Umučení našeho Pána Ježíše Krista podle Matouše. Tehdy jeden z 12 jménem Jidáš Iškariotský odešel k velekněžím a zeptal se jich. Co mi dáte, když vám ho zradím? Oni s ním smluvili 30 stříbrných. Od té chvíle hledal vhodnou příležitost, aby ho zradil. První den o svátcích nekvašeného chleba přistoupili učedníci k Ježíšovi s otázkou. Kde chceš, abychom ti připravili velikonoční večeři? On řekl. Jděte do města k jistému člověku a vřiďte mu, že mistr vzkazuje. Můj čas je blízko. Budu u tebe se svými učedníky slavit velikonoční večeři. Učedníci udělali, jak jim Ježíš nařídil, a připravili velikonočního beránka. Když nastal večer, zaujal místo u stolu s 12 učedníky. Při jídle jim řekl. Amen, pravím vám. Jeden z vás mě zradí. Velmi se zarmoutili a začali mu říkat jeden přes druhého. Jsem to snad já, pane? Odpověděl. Kdo si se mnou namáčí ruku v míse, ten mě zradí. Syn člověka sice odchází, jak je o něm psáno, ale běda tomu člověku, který syna člověka zradí. Pro toho člověka by bylo lépe, kdyby se nebyl narodil. Také Jidáš, který ho chtěl zradit, se zeptal. Jsem to snad já, mistře? Odpověděl mu. Ano, ty. Když jedli, vzal Ježíš chléb, požehnal ho, lámal a dával ho svým učedníkům se slovy. Vezměte, jeste, to je mé tělo. Potom vzal kalich, vzdal díky, podal jim ho a řekl. Pijte z něho všichni, neboť to je má krev nové smlouvy, která se prolévá za všechny na odpuštění hříchu. Pravím vám, od této chvíle už nikdy nebudu pít z tohoto plodu révy až do toho dne, kdy z nového plodu budu pít s vámi v království svého otce. Potom zaspívali chvalospěv a vyšli na Olivovou horu. Tehdy jim Ježíš řekl. Vy všichni se dnes v noci nade mnou pohoršíte. Neboť je psáno, budu být pastýře a ovce ze stáda se rozprchnou. Ale po svém vzkříšení vás předejdu do Galileje. Petr mu na to řekl. Kdyby se všichni nad tebou pohoršili, já se nikdy nepohorším. Ježíš mu odpověděl. Amen, pravím ti. Dnes v noci, dříve než kohout zakokrhá, třikrát mě zapřeš. Petr mu však tvrdil. I kdybych měl s tebou jít na smrt, nezapřu tě. Podobně mluvili všichni učedníci. Potom s nimi šel Ježíš na venkovský dvorec, zvaný Getsemani, a řekl učedníkům. Poseďte tady, zatímco se půjdu tamhle pomodlit. Petra a dva Zebedeovi syny vzal sebou. Pak se ho zmocnil smutek a úzkost. Řekl jim. Má duše je smutná až k smrti. Zůstaňte zde a bděte se mnou. Trochu poodešel, padl tváří k zemi a modlil se. Otče můj, jestliže je to možné, ať mě mine tento kalich. Avšak ne jak já chci, ale jak ty chceš. Potom se vrátil k učedníkům a našel je, jak spí. Řekl Petrovi. To jste nemohli ani jednu hodinu se mnou bdít? Bděte a modlete se, abyste nepřišli do pokušení. Duch je sice ochotný, ale tělo je slabé. Odešel podruhé a modlil se. Otče můj, nemůže-li mne tento kalich minout a musím ho vypít, ať se stane tvá vůle. Znovu se vrátil a našel je, jak spí, protože se jim únavou zavírali oči. Nechal je, opět odešel a modlil se po třetí stejnými slovy. Potom se vrátil k učedníkům a řekl jim. Jen spěte a odpočívejte dál. Už je tady ta hodina. Teď bude syn člověka vydán do rukou hříšníků. Vstaňte, půjdeme. Hle, už je tady můj zrádce. Když ještě mluvil, přišel Jidáš, jeden ze 12, a s ním velký houf s meči a kyji, jak je poslali velekněží a starší lidu.
jeho zrádce s nimi smluvil znamení. Koho políbím, tento je. Toho se chopte. A hned přistoupil k Ježíšovi a řekl: Buď zdráv, mistře. A políbil ho. Ježíš mu odpověděl: Příteli, učiněn, k čemu jsi přišel. Lidé z houfu přistoupili, vztáhli ruce na Ježíše a zmocnili se ho. V tom jeden z těch, kdo byli s Ježíšem, sáhl po meči, vytasil ho, udeřil veleknězova služebníka a utěl mu ucho. Ježíš mu však řekl: Zasteď svůj meč tam, kam patří. Každý, kdo sahá po meči, mečem zahyne. A nebo myslíš, že by mi můj otec neposlal i hned víc než 12 pluků andělů, kdybych ho o to prosil? Ale jak by se potom splnily výroky písma, že se tak musí stát? V té chvíli řekl Ježíš onomu houfu: Jako na zločince jste vytáhli z meči a kyji, abyste mě zatkli. Sedával jsem den co den v chrámě a učil a nezmocnili jste se mě. To všechno se však stalo, aby se splnily výroky písma u proroků. Tu jej všichni učedníci opustili a utekli. Ti, kdo se Ježíše zmocnili, vedli ho k veleknězi Kajfášovi, kde se shromáždili učitelé zákona a starší. Petr šel zpovzdálí za ním až k veleknězovu dvoru. Vešel dovnitř a sedl si k služebníkům, aby viděl, jak to skončí. Velekněží a celá velerada hledali proti Ježíšovi lživé svědectví, aby ho mohli odsoudit na smrt, ale nenašli. Třeba, že se dostavilo mnoho falešných svědků. Nakonec přišli dva a řekli: On prohlásil: Mohu zbořit boží chrám a ve třech dnech ho zase vystavět. Velekněz povstal a zeptal se ho: Nic neodpovídáš na to, co ti to lidé proti tobě vypovídají? Ježíš však mlčel. Tomu velekněz řekl: Zapřísahám tě při živém Bohu, abys nám řekl, zdali jsi Mesiáš, syn Boží. Ježíš mu odpověděl: Ano jsem, ale říkám vám, od této chvíle uvidíte syna člověka, jak sedí po pravici všemohoucího a jak přichází v nebeských oblacích. Tu roztrhl velekně své roucho a řekl: Rouhal se, nač ještě potřebujeme svědky? Právě jsme sami slyšeli rouhání. Co o tom soudíte? Odpověděli: Hoden je smrti. Pak mu plivali do tváře a tloukli ho pěstmi. Někteří ho byli do tváře a říkali: Když jsi prorok, pověs nám, Mesiáši, kdo tě to udeřil? Petr mezitím seděl venku na dvoře. Tu k němu přistoupila jedna služka a tvrdila: Ty jsi byl také s tím Galilejcem Ježíšem. Ale on to především zapřel: Nevím, co povídáš. Když odešel k chodbě u brány, uviděla ho jiná služka a řekla těm, kdo tam byli: Tady ten byl s tím nazareckým Ježíšem. Ale zase to zapřel, a to pod přísahou: Toho člověka vůbec neznám. Za chvilku přistoupili ti, kdo tam stáli, a řekli Petrovi: Opravdu, i ty k ním patříš. Vždyť už tvé nářečí tě prozrazuje. Tu se začal zaklínat a zapřísahat: Neznám toho člověka. Hned na to zakokrhal kohout. A Petr si vzpomněl na slova, která Ježíš řekl: Dříve než kohout zakokrhá, třikrát mě zapřeš. A vyšel ven a hořce se rozplakal. Když nastalo ráno, všichni velekněží a starší lidu se usnesli proti Ježíšovi, že ho vydají na smrt. Dali ho proto spoutat a odvést a vydali ho vladaři Pilátovi. Když teď zrádce Jidáš viděl, že Ježíš je odsouzen, hnulo se v něm svědomí. Přinesl velekněžím a starším těch 30 stříbrných naspátek a řekl: Zhřešil jsem, zradil jsem nevinnou krev. Odpověděli mu: Co je nám do toho, to je tvá věc. Tu hodil ty stříbrné dovnitř chrámu, utekl odtamtud, šel a oběsil se.
Velekněží vzali ty peníze a řekli: do chrámové pokladny je dát nesmíme, protože je to odměna za krev. Usnesli se tedy, že za ně koupí hrnčířovo pole na pohřbívání cizinců. Proto se tomu poli až do dneška říká pole krve. Tak se splnilo, co řekl prorok Jeremiáš. Vzali 30 stříbrných, odhadní cenu za toho, kterého Izraelité tak odhadli, a dali je za hrnčířovo pole, jak mi nařídil Pán. Ježíš pak byl předveden před vladaře. Vladař se ho zeptal: ty jsi židovský král? Ježíš odpověděl: ano, já jsem. Na žaloby velekněží a starších neodpověděl nic. Tu mu řekl Pilát: neslyšíš, co všechno proti tobě vypovídají? Ale Ježíš mu neodpověděl ani na jednu otázku, takže se vladař velmi divil. Bylo zvykem, že o svátcích vladař propouštěl lidu jednoho vězně, kterého chtěli. Právě tehdy měli pověstného vězně, jmenoval se Barabáš. Proto, když se lidé shromáždili, zeptal se jich Pilát: koho chcete, abych vám propustil? Barabáše anebo Ježíše, kterému říkají Mesiáš? Věděl totiž, že ho vydali z nenávisti. Když zasedl na soudní stolec, poslala k němu jeho žena se vzkazem: nic neměj s tím spravedlivým. Kvůli němu jsem dnes ve snu mnoho vytrpěla. Velekněží a starší však přemluvili lid, aby si vyžádali Barabáše a Ježíše, aby dali popravit. Vladař se jich ptal: kterého vám z těchto dvou mám propustit? Začali volat: Barabáše. Pilát jim řekl: co tedy mám udělat s Ježíšem zvaným Mesiáš? Všichni volali: na kříž s ním. On však namítl: ale co udělal špatného? Oni však křičeli ještě víc: na kříž s ním. Pilát viděl, že tím nic nedosáhl, ba naopak, že bouře stále vzrůstá. Dal si tedy přinést vodu, před očima lidu si umyl ruce a řekl: nemám vinu na krvi toho člověka, to je vaše věc. Všechen lid odpověděl: jeho krev ať padne na nás a na naše děti. Tu jim propustil Barabáše. Ježíše pak dal zbičovat a vydal ho, aby byl ukřižován. Vladařovi vojáci vzali Ježíše do vládní budovy a svolali k němu celou četu. Svlékli ho, přehodili mu na chově rudý plášť, upletli korunu strní, vsadili mu ji na hlavu, do pravé ruky mu dali rákosovou hůl, klekali před ním a posmívali se mu: buď zdráv, židovský králi. Plivali na něj, brali mu hůl a bili ho po hlavě. Když se mu dost naposmívali, svlékli mu plášť, oblékli mu zase jeho šaty a odvedli ho, aby ho ukřižovali. Když vycházeli, potkali jednoho člověka z Kyrény, jmenoval se Šimon. Toho přinutili, aby mu nesl kříž. Když došli na místo zvané Golgota, což znamená lebka, dali mu pít víno s příměskem hořkým jako žluč. Okusil, ale pít nechtěl. Přibili ho na kříž a rozdělili si jeho šaty losováním. Potom si tam sedli a hlídali ho. Nad hlavu mu připevnili nápis s udáním jeho provinění. To je Ježíš, židovský král. Zároveň s ním byli ukřižováni dva zločinci. Jeden po pravici, druhý po levici. Ti, kdo přecházeli okolo, potupně proti němu mluvili. Potřásali hlavou a říkali: chceš zbořit chrám a ve třech dnech ho zase vystavět. Zachraň sám sebe, jsi-li syn Boží, a sestup z kříže. Stejně tak se mu posmívali i velekněží s učiteli zákona a staršími a říkali: jiným pomohl, sám sobě pomoci nemůže. Je prý to izraelský král. Ať nyní sestoupí z kříže a uvěříme v něho. Spoléhal na Boha, ať ho teď vysvobodí,
má-li v něm zalíbení. Přece řekl, jsem Boží syn. Stejně ho tupili i ti, kdo byli spolu s ním ukřižováni. Od 12 hodin nastala tma po celém kraji až do 3 odpoledne. Kolem 3 hodin zvolal Ježíš mocným hlasem. Eli, Eli, lema sabachthani. To znamená, Bože můj, proč jsi mě opustil? Když to uslyšeli někteří z těch, kdo tam stáli, říkali. On volá Eliáše. Jeden z nich hned odběhl, vzal houbu, naplnil ji octem, nastrčil ji na rákosovou hůl a chtěl mu dát pít. Ostatní však říkali. Počkej, chceme vidět, zdali ho přijde Eliáš zachránit. Ježíš však znova vykřikl mocným hlasem a skonal. V tom se chrámová opona roztrhla v půli od zhora až dolů. Země se zatřásla, skály se rozpukly, hroby se otevřely a mnoho těl zesnulých svatých bylo vzkříšeno. Po jeho vzkříšení vyšli z hrobu, vešli do svatého města a ukázali se mnoha lidem. Když setník a jeho lidé, kteří měli u Ježíše stráž, viděli to zemětřesení a všechno, co se dělo, hrozně se polekali a říkali. To byl opravdu syn Boží. Zpovzdálí tam přihlíželo i mnoho žen. Byly to ty, které následovali Ježíše už z Galileje a sloužili mu. Mezi nimi byla Marie Magdalská, Marie matka Jakubova i Josefova a matka Zebedeových synů. Když nastal večer, přišel bohatý člověk pocházející z Arimatie, jmenoval se Josef. I on byl Ježíšovým učedníkem. Došel k Pilátovi a žádal o Ježíšovo tělo. Pilát poručil, aby mu ho vydali. Josef vzal tělo, zavinul ho do čistého lněného plátna a uložil ho do své nové hrobky, kterou si dal vytesat ve skále. Před vchod do hrobky přivalil velký kámen a odešel. Marie Magdalská a druhá Marie přitom seděli naproti hrobu. Druhý den, to je po dnu příprav na svátek, přišli velekněží a farizeové společně k Pilátovi a řekli. Pane, vzpomněli jsme si, že ten podvodník ještě zaživa prohlásil. Po 3 dnech vstanu z mrtvých. Dej tedy rozkaz zajistit hrob až do 3. dne. Jinak by mohli jeho učedníci přijít, ukradnout ho a říci lidu. Vstal z mrtvých. Pak by ten poslední podvod byl ještě horší než první. Pilát jim odpověděl. Tady máte stráž. Jděte a zajistěte hrob, jak uznáte za dobré. Oni šli a zajistili hrob tím, že zapečetili kámen a postavili stráž. Vstupujeme do svatého týdne. Čekají nás Velikonoce. Vážím se tvrdit, jaké ještě nikdy nikdo z nás nezažil. Jsou mezi námi pamětníci nacismu, komunismu, velkých ideologií 20. století, kterým bylo křesťanství trné v oku. Ale zavřít kostely, zakázat bohoslužby, zajít až tak daleko se ještě naštěstí neodvážili, i když pochopitelně
zničili církev, jak se dalo. Koronaviru se to podařilo. Zavřel nás doma, jsme doma zavření, odkázání do domácí církve. Nemůžeme se sejít jako farní rodina a slavit společně. Říkává se, že hodnotu něčeho oceníme často až tehdy, když o to přijdeme. Dokud to nestratíme, dokud nám to nevezmou, dokud nám to nechybí, tak často nevíme, co máme. Tato nastalá situace nás vybízí zamyšlení nad tím, mimo jiné, co potřebujeme, aby naše společenství, to farní společenství, bylo skutečně tím, čím má být. Tělem Kristovým, tělem Ježíše Krista, Boha mezi námi. No, asi je potřeba, abychom byli každý zcela osobně zakořeněni v Bohu, v živém Bohu a z tohoto vztahu naplno žili. My to potřebujeme, svět okolo nás to potřebuje. Máme nyní před sebou skutečný exodus. Vyjít ze sebe, ze svých stereotypů. Jako křesťané navazujeme na to, co slavili Židé o Velikonocích. Právě exodus z egyptského otroctví, který se stal symbolem pro vyjití z jakékoliv nesvobody, z jakéhokoliv ujařmení, z jakéhokoliv otroctví. Takhle to slavil Ježíš se svými učedníky. Ale můžeme mít před očima i další exody, kdy Abraham vychází ze svého domova, ze své země do neznáma, kdy Judsko je odlečeno do zajetí do Babylonu, kdy je Lazar volán z hrobu ven. Pojď do nové zkušenosti, kde se máš očistit a objevit tu pravou mísu života, toho, co tě opravdu může nést a unést s tím vším, co je na tebe naloženo a co je vloženo do tvého srdce, které neklidné, dokud nespočine ve mně. Díky zvláštní situaci, tak pro nás může být čas letošních Velikonoc časem očištění. Neprožívám instantní křesťanství, které můžu krásně konzumovat z pohodlí svých zvyků, co nabízí naše náboženství, které mě pohodlně unáší jako pojistka v nejistotách. Ale kam vlastně? Jak žijí svoje křesťanství? Žijí ho jako výjití, jako exodus, jako následování Krista, jako alternativní životní styl, ne z maníry, ale proto, že tomu prostě nemůže být jinak. Od počátku se přece křesťané chápali ne jako náboženství, náboženská skupina, ale jako nová cesta, jako nová životní cesta. Stali jsme se kulturou, která svou existenci stále více staví na zážitcích. Hrozí nám, že i Velikonoce můžeme prožít jako konzumaci zážitků a chtít z nich vymáčknout, co se dá. Já nám všem přeji, aby se naopak stali hlubokou existenciální zkušeností. Po boku Petra, Jana, Tomáše, Matky Marie, Máří Magdalény a dalších. Zkusme se obléct do jejich kostýmu, do jejich rolí, ale hrajme v našich kulisách, na našem domácím jevišti. Než že bychom vstoupili do tehdejších příběhů, nechme tyto příběhy přijít k sobě, do našich dní, naší situace. Nechtějme to prožít jako jakési vytržení z reality, ale jako prozření v té svojí vlastní realitě, ve velké autenticitě, opravdovosti,
upřímnosti. Vstupme naplno do dění tady a teď, i když na pozadí toho, co se dělo před těma 2000 lety a co se asi odehrává v dějinách člověka stále. Ať se zase naplno rozhoří naše touha patřit zcela Kristu. Může vyplynout, vyrůst ze zahambení, co jsme Kristu všechno naslibovali a co z toho zbylo, když jsem se opíral o sebe a ne o něho. Jako Jakub a Jan se svojí matkou, kteří se derou o první místa. Pane, dej, ať jeden zasedne po tvé pravici, druhý po levici. Jako Petr, který zapírá svoji slabost, kdyby tě všichni opustili, já nikdy. Před pár dny jsem četl zajímavou úvahu o jistotě od novináře Josefa Klímy. Píše, že nás život natolik rozmazlil, že jsme nešťastní, když se nic neděje. Že si vymýšlíme čím dál větší krávoviny, tak to říká on, abychom se realizovali a stresujeme se čím dál většími malichernostmi. Blahobyt a pocit bezpečí jsou základní jistotou, na kterou jsme si zvykli. A to, že nás rozmazlilo. Všechno je pojištěné, globalizovaný svět se nemůže položit, na všechno jsou dnes protézy, léky, terapie. Ale jistotu nemáme nikdy jistou. Koronavirus nám jen ukázal, píše, že to byl optický klam. No ale my křesťané snad přece jenom jistotu máme. Neskládáme naděje v tento svět, i když v něm a pro něj žijeme naplno. Tak doufám. Svou jistotu skládáme v našeho krále, abychom my nebyli nikdy sami, vydal on sebe na prosté opuštěnosti. Na Golgotě nemá zhola nic. Tak se to přece modlíváme v křížové cestě. I šaty mu seberou, pevnou půdu pod nohama. Je mezi nebem a zemí, nepatří nikam. I to poslední je mu vyrváno. Jistota Boží přízně. Bože můj, proč jsi mě opustil? A přece krvácející na kříži v totální opuštěnosti slibuje jednomu z odsouzenců, dnes budeš se mnou v ráji. Jak napsala kdysi dávno svatá Kateřina Sienská, nebyly to hřeby, co ho přibyly na kříž, ale jeho láska k nám. Touto láskou, ať tedy vyjdeme z Velikonoc proměnění. Podobně jako Petr, kterému Kristus odpovídá na jeho holedbání. Ty, až se obrátíš, posiluj mé bratry. A po vzkříšení ho ujišťuje, že s ním naprosto osobně počítá. Ty mě následuj a neohlížej se, co druzí. Vyznejme nyní společně svoji víru, která je hymnou našeho křesťanského společenství. Věřím jednoho Boha, Otce všemohoucího, stvořitele nebe i země, všeho viditelného i neviditelného. Věřím v jednoho Pána Ježíše Krista, jednorozeného Syna Božího,
který se zrodil z Otce přede všemi věky, Bůh z Boha, světlo ze světla, pravý Bůh z pravého Boha, zrozený, nestvořený, jedné podstaty s Otcem, skrze něho všechno je stvořeno. On pro nás lidi a pro naši spásu sestoupil z nebe. Skrze Ducha Svatého přijal tělo z Marie Panny a stal se člověkem. Byl za nás ukřížován, za dnu Poncia Piláta byl umučen a pohřben. Třetího dne vstal z mrtvých podle písma, vstoupil do nebe, sedí po pravici Otce a znovu přijde ve slávě soudit živé i mrtvé a jeho království bude bez konce. Věřím v Ducha Svatého, Pána a dárce života, který z Otce i Syna vychází. S Otcem i Synem je zároveň uctíván a oslavován a mluvil ústy proroků. Věřím v jednu svatou, všeobecnou, apoštolskou církev. Vyznávám jeden křest na odpuštění hříchů. Očekávám vzkříšení mrtvých a život budoucího věku. Amen. Pán Ježíš se pro nás ponížil a byl poslušný až k smrti, a to k smrti na kříži. Proto se s důvěrou modleme. Prosme o Ducha Svatého pro pastýře, aby neopustili Boží lid, kéž církev zakouší útěchu Božího slova svátostí a modlitby. Prosíme tě, vyslyš nás. Prosme za všechny zdravotníky a ty, kdo se podílejí na fungování státu. Prosíme tě, vyslyš nás. Prosme za všechny nemocné, trpící a také za oběti koronaviru. Prosíme tě, vyslyš nás. Prosme o moudrost pro naši vládu a odpovědné činitele, aby jejich rozhodnutí vedla ke stabilitě a řešení současné situace. Prosíme tě, vyslyš nás. Prosme o ochranu všech zemí, kde pandemie přináší hrozbu zhroucení demokracie nebo zavládnutí chaosu. Prosíme tě, vyslyš nás. Prosme o milost obrácení pro ty, kdo situace pandemie zneužívají pro svůj neoprávněný prospěch. Prosíme tě, vyslyš nás. Prosme o dar vláhy a dobrého počasí pro přírodu v naší zemi. Prosíme tě, vyslyš nás. Prosme o Boží pomoc pro rodiče a pedagogy pečující o děti v karanténě. Prosíme tě, vyslyš nás. Prosme za uzdravení našeho spolubratra, biskupa Káji Herbsta, který je díky koronaviru ve velmi vážném stavu. Prosíme tě, vyslyš nás. Prosíme tě, Pane, také nesvlášť na úmysl této mše svaté za zemřelé manžele Taušlovi. Prosíme tě, vyslyš nás. Všemohoucí a milosrdný Bože, pohleď na naše trápení. Potěš nás, své syny a dcery, a otevři naše srdce naději, abychom pociťovali, že nám jako Otec zůstáváš stále na blízku. Prosíme o to skrze tvého Syna Ježíše Krista, našeho Pána, neboť on s tebou v jednotě Ducha Svatého žije a kraluje po všechny věky věků. Amen. Bože, ty nás cítíš tělem a krví svého Syna a jeho smrt posiluje naši naději, že se na nás naplní tvé sliby. Prosíme tě, dej, ať jeho vzkříšení upevní naši víru, že i my dosáhneme věčného života. Skrze Krista, našeho Pána. Amen. Tak já zde mám ohlášky, které budou obšírné. Již na webu visí informace k prožití svatého týdne v těchto nových podmínkách. A já je tady nějak uvedu, trochu je projdu, ale jinak věnujte pozornost přímo tomu textu, který je tedy již zveřejněn. V
první řadě poděkování vám všem za vaši aktivitu v hledání toho, jak prožívat novými cestami tyto dny. Díky za spolupráci v tom, ať je tady viditelná skrz různé přenosy, nebo ať je neviditelná, anebo tady i představím dvě nabídky, potom na konci tady ohlášek, které přišly také z vaší řady. Současná situace nám neumožňuje, jak dobře víme, společně oslavit velikonoční třídení. My jsme po různém uvážení nakonec se rozhodli, že obřady Zeleného čtvrtku, Velkého pátku a té sobotní velikonoční vigílie nebudeme přenášet tady z naší kaple ani kostela. Vedou nás k tomu dva takové základní důvody. Jednak jsou vydané i nějaké pokyny, které odpovídají té současné situaci. A to znamená, že je nutné dodržet počet maximálně 3 účastníků bohoslužeb a je tam celá řada takových, řekl bych, restriktivních pokynů k tomu, jak ty obřady proběhnou, co všechno se vlastně vynechává a zjednodušuje. Nejsme schopni zajistit pak žádný ani hudební doprovod a podobně. Na druhou stranu to vnímáme, že to může být jako mimořádná, doufejme jenom jednoroční, příležitost prožít tyto dny zcela neobvykle a s důrazem na propojení liturgie s životem ve vašich jednotlivých rodinách. Je to něco nového a možná můžeme mít před očima Abraháma jako muže víry, který si tak v klidu žije a dostává pokyn od Hospodina, vyjdi ze země, kde bydlíš, jdi do jiné země, kterou ti dám, prostě vyjdi ze své zabydlenosti, dostaneš potomstvo, to dlouho nepřichází, velké potomstvo jako hvězd na nebi, a když se konečně ve staletech dočká Izáka a Izák dospěje, tak má jít nahoru Moria a opětovat ho. Abraham ve víře poslouchá Boha, že věří, že Bůh má tedy jiné cesty, jak naplnit ten svůj příslib. Tak možná i tímto způsobem vstupme do toho svatého týdne. K dispozici je řada materiálů. Tady v tom našem dokumentu, který je na webu, jsou odkazy na řadu materiálů, které lze využít k tomu promyslet, jak tedy oslavit to velikonoční třídení v rodinách. Co se týká našeho kostela, ano, naše komunita bude tedy slavit obřady v kostele zástupně za vás, za všechny. A to za zavřenými dveřmi, na Zelený čtvrtek v 18 hodin, na Velký pátek v 15 a o velikonoční vigílii v sobotu ve 21 hodin, tak můžete být s námi spojeni alespoň duchovně na dálku. Ti, kdo chtějí sledovat obřady, tak samozřejmě máte možnost si vybrat, když tak z jiných kanálů, jako je třeba televize Noé, Česká televize, nebo třeba i přenos bohoslužeb s biskupem Tomášem z kostela na nebevzetí Panny Marie tady v Plzni. Můžeme tak prožít, že prožíváme církev nejenom v rodině, nejenom v tuto chvíli na dálku a jindy osobně ve společenství naší farní rodiny, ale že patříme i do toho diecézního společenství, kterému vždy předsedá biskup. Kostel bude otevřen, předsíň kostela, tedy ten vstup po mříž, ve čtvrtek a v sobotu od 9 do 17 hodin a v pátek od 9 do 14. Jak to bude na vzkříšení, ještě upřesníme, protože čekáme, jak se změní ta vládní omezení, která mají vypršet právě na Bílou sobotu. Ale počítáme s tím, že v neděli již budeme vysílat mši svatou v 9 hodin, snad z kostela, přímo z kostela svatého Martina. Tak, teď taková věc, inspirace, jak můžeme společně na dálku prožívat tyto dny. Tak pokračuje naše internetové vysílání přes týden pomocí našeho YouTube kanálu a během toho svatého týdne zůstává to, co již zaběhlé. V pondělí modlitba Nešpor, ve středu večerní modlitba a přidáváme k tomu v úterý kající bohoslužbu, kterou budeme vysílat od nás, kající bohoslužbu, která má nějakým způsobem nás motivovat k tomu kajícímu postoji, jestliže není možné prožít svátost smíření v tyto dny. A pak také přidáváme, budeme vysílat modlitbu ranních chval a modlitbu ze čtením, tedy modlitbu breviáře
na Velký pátek a Bílou sobotu v 8 hodin ráno. Ke svátosti smíření tedy bude možnost určitě až v okamžiku, kdy ty opatření povolí, ale v pondělí, toto pondělí a ve středu od 17:30 do 18:00, případně jindy po osobní domluvě, je možné svátost smíření u nás přijmout. Další takovou věc, kterou chceme nabídnout, jak být spolu spojeni, je, že za týden na neděli zmrtvých vstání Páně nabízíme rozvoz velikonočního světla vám, kteří se zde scházíváte v našem kostele po Plzni a blízkém okolí. Rozvoz začne po té vysílané mši svaté, tedy někdy kolem 10:30. Pokud máte o to zájem, tak se nahlaste páteru Evžinovi nebo mne, Markovi. Další věc, na které se můžeme spojit, je taková společná štafetová modlitba, adorace. Loni jsme měli už adoraci v kostele vlastně přes dvě noci a celou Bílou sobotu. Tak bychom v tom rádi pokračovali i letos, i když ne v kostele, ale ve vašich domácnostech nebo místech, kde budete. To znamená, pokud byste chtěli si vzít na sebe nějaký čas, půl hodinu, hodinu, kdybyste se modlili, četli Písmo svaté a podobně, tak se můžete nahlásit zase Dušanu Váňovi. V ohláškách je uveden jak telefon, tak mail a on s vámi domluví ten čas. Je to tedy jak noc ze čtvrtka na pátek, tak od pátku, Velkého pátku od 6 hodin až do soboty do 6 hodin. Další moment, který můžeme prožít také společně, je sdílení naší zkušeností. Takže budeme rádi, když se vám podaří promyslet, jak Velikonoce doma slavit. A když se budete chtít podělit, je to možné. Můžete zase mě či páteru Evžinovi třeba napsat, jakým způsobem uvažujete prožít ty svátky, nebo i zpětně, jaký moment jste si třeba zdůraznili, co pro vás bylo hezké. A my to když tak i zveřejníme, ať se můžeme navzájem podělit. Jestli to budete chtít uvést anonymně nebo i s podpisem, to bude záležet na vás. V každém případě platí, že jsme ochotní i takto na dálku vás podpořit v tom, konzultovat s vámi třeba nějaké nápady, návrhy, jak tedy ty dny prožít, tak klidně se nebojte ozvat. Pak jsou tady ještě dvě nabídky, dva takové pastýřské listy přímo od vás. Jeden píší Kuchtovi, Míla s Veronikou. Milé děti, ministranti, kamarádi, salesiáni, farníci. A velice dobře reagují na dnešní první neděli. Protože se s vámi nemůžeme dnes sejít na farní kávě, chtěli bychom společné setkání realizovat improvizovaně. Rádi bychom vás proto pozvali na výlet na vrch Čilina. Je to nevelký kopec nedaleko Rokycan a jeho vrchol lze dobít z různých stran i rozličným způsobem. Pokud přijmete náš tip na výlet, čeká vás na samotném vrcholu ještě možnost zapátrat a najít vzkaz. Místo s pokladem naleznete takto. Od vrcholového turistického rozcestníku se vydejte 67 kroků směrem na západ a pátrejte u kořenů jehličnatého stromu. Pokud budete mít výrazné potíže, rádi vám pomůžeme s případnou indicí po telefonu. Pokud se pro výlet rozhodnete, respektujte prosíme obecná restriktivní nařízení. Cílem je sejít se na jednom místě, ale v rozdílných časech. Prosíme, rozložte svou návštěvu do různých denních i nočních hodin. Místo pro nalezení pokladu bude aktivní do 14. dubna. Přejeme příjemně strávený čas a těšíme se s vámi naživo, Kuchtovi i s kontakty. Je to opět na webu, včetně mapky, kterou si tam můžete stáhnout. Čili vrch, ne Čína, Čilina, ano, ať nedojde ke zmatku. A druhá pozvánka přišla od Šašku, od Hanky s Vaškem, kteří organizovali většinou pro ty mladé rodiny už několik let křížovou cestu někde v terénu. Tak nabízí něco podobného. Křížovou cestu pro všechny, kdo se chtějí spojit modlitbou na stejné cestě. K
Křížová cesta začíná u kaple svatého Vojtěcha na kraji Nebílovského Borku, kousek od červené turistické značky, a dále pokračuje po červené turistické značce až ke kapli svaté Barbory, kde končí 14. zastavením. Je to tak 2,5 kilometru, sízné i s větším kočárkem nebo na kolech. Jednotlivá zastavení jsou označena křížky, které jsou umístěny v blízkosti cesty té červené trasy. Pro lepší orientaci jsme jednotlivá zastavení křížky nafotili. Po cestě lze využít jakoukoliv formu i text křížové cesty, na který se odkazují zase v souboru, který ještě asi není, ale bude v zápětí zveřejněn. Takže je tam opět soubor, jednotlivé fotografie, kde uvidíte přímo fotku těch křížků, stejně jako ta mapka, kde kudy se jde a kde ta jednotlivá zastavení jsou. Tak díky vám moc za tyto aktivity. A poslední oznámení se týká vlastně celé diecéze. Plzeňská diecéze se přidává k takové také jedné z mnoha výzev, jak se modlit a dát si o tom vědět nějak společně. A to tak, že od zítřka, od pondělka budou kostely vyzvánět po 10 minut od 17 hodin. A to zvonění má být právě znamení modlitby a vyjádřením sounáležitosti se všemi, které postihlo to omezení či různé jiné komplikace v důsledku té nemoci. Tak díky vám. Tak, Marek už to všechno řekl, takže mě nezbývá, než vám popřát, abyste hezky prožili tu dnešní slavnost květní neděle. Ať se vám podaří oběd, ať prožijete hezké chvíle. No a ať přeju vám, ať hodně vynalezavosti v tom, jak tenhle ten mimořádný svatý týden prožít. Aby to bylo do hloubky, aby jsme opravdu se nás zase to tajemství, nejhlubší tajemství té naší křesťanské existence zase dotklo v té největší hlubině. Pán s vámi. Skloňte se před Bohem a přijměte požehnání. Pohledni Bože na tuto svou rodinu, pro niž náš Pán Ježíš Kristus neváhal vydat se do rukou hříšníků a podstoupit utrpení kříže, neboť on s tebou žije a králuje na věky věků. Ať vás požehná všemohoucí a milosrdný Bůh, Otec i Syn i Duch Svatý. Amen. Zůstávejte ve jménu Páně. Bohu díky.